Chcete deník to? Dobrý den. Chcete deník to, prosím vás. Jo, vám teďko dá, jaký? Tak jo, dostal deník to. Kam pak to bude? To tady je Remintenda. No, tak jestli chcete na YouTube, na Twitter, já teda jdu hlavně dělat rozhovor teď s Pavlem Cymbálem, tak jestli chcete i s váma, vy máte nějaký sdělení. Na kanál, prosím vás, na YouTube nebo na X-ko. O! Chcete? Nebo dárek. Já s tím problém nemám. To je Filip Turek. Co vy na Filipa Turka? Hele, jako je to konzerva. Já jsem asi rád za to, že jako je, ale zase zároveň to hajlování jako není úplně ideální. A za mě je to konzervativec jako echt, ale jakoby jeho chování a celkově jeho prezentace vůči Evropské unii, která byť už mu něco poskytuje, je takový, jaký je. Já k tomu nemám jako komentář. S tím vlastně souhlasím asi skoro ve všem, ale děkujeme, ale jenom kdyby jakoby nebyl jenom orientovaný na ty autíčka a takový, tak by to bylo lepší. Jako vím, že má v tom europarlamentu... Je taková trochu pozorné. No, jakoby, že on mluví hlavně o těch autech a že jakoby, když se má vyjádřit nějaký sociologický věci, tak to není úplně nejlepší. K čemu třeba? Co je sociologický? Nevím. Nějaký příklad? Když dostal otázku něco... jestli něco se ženama, teď nevím, co to bylo, tak říká úplný blbosti. Nevím, kde to bylo, nějaký, kde na něj vytahoval nějaké informace z Facebooku. Jako za mě osobně pan Turek měl dobrý marketing. On jako vyrost de facto přes noc s tím, co on udělal za marketing, ale je potřeba myslet na to, že pan Turek přesně tak nemá, má pouze ty auta. On nepředstavil žádný jiný programový prohlášení, on pouze ty auta. A mně to přijde takový jako nejistý, nevím, co od něj čekat, zkuze to ve mně trošku. No. A kdo je vám nejvíc teďko nejbližší jako preference z politiku? Koho byste volili nebo koho budete jednou volit? Zatím myslíte? Mně by se líbila Socdem, kdyby se povedlo v říjnu nebýt už tak progresivní, protože oni po tom, co budou krajské volby, tak se chtějí udělat zasedání, kde budou řešit, že se nechtějí vrátit k těm starým, tomu konzervativnímu k tomu SSD konzervativnímu, to by se mi víc líbilo, kdyby ČSSD se takhle vrátil, tý starý ČSSD. Takže to bych potom volil, nebo ano, nebo něco takového, ale takhle no. A když ne, tak ano. Myslíte, že ano, je levicový teď? Já si myslím, že ono je takový pragmatický, že ono je centristický, že jako není to perfektní strana, není žádná strana u nás perfektní, ale myslím si, že ano, je takový, mě sedí nejvíc, protože jsou konzervativní relativně, mají tam zajímavý lidi v té straně, jsou určitě připraveni na to vládnout, na rozdíl od SPD a takových stran, který nemají odborníky v té straně na to, aby vládli, za to něco ano, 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 ano a vlastně mají i šanci velkou, jak říkám, není to perfektní strana, ale myslím si, že jsou v názorech mi nejbližší, protože jsou konzervativní, neřekl bych, že jsou levicoví ani pravicoví, jsou tak oboje, protože sám Andrej Babiš je podnikatel, takže by zase já velký levičák teďka nebyl. A takhle, no, teda, to je tak všechno, co můžu říct. A to, že jsou teďko v Evropské unii, jsou teďko vlastně v té, udělali si tu novou frakci. To se mi moc líbí, to jako... Tu patriotickou frakci, to se vám líbí? Myslím si, že je to určitě správný krok, protože v Evropském parlamentu byly strany zatím velice, které se mi nelíbily, protože třeba sociální demokraté, co jsou v Europarlamentu, tak jsou na mě moc progresivní. EPP je taky progresivní, všechno je tam takový, nebyla tam taková ta pořádná konzervativní to. Takže tak, a jich tam docela dost, myslím si, že mají šanci, třetí největší frakce, takže moc se mi to líbí, ale... Ale nepřijde vám, že jsou takový protiunijní svým způsobem, já mám pocit z toho, že jste spíš... Oni jsou spíš, bych řekl, proti... Jako proti tomu, jak se ta unie teďka směřuje. Ona byla dřív dobrá, my jsme ji potřebovali, ona nám pomohla, ale teď si myslím, že řeší až moc věcí, které by neměla zasahovat, řeší kam směřuje zahraniční politika státu, do kterého by si myslím, že by žádná ekonomická, ona se orientuje jako ekonomická aliance, unie, tak jako zasahuje do zahraniční politiky státu, což se mi moc nelíbí a myslím si, že patrioti pro Evropu by to mohli změnit. No. A takže unie teda, myslíte, že by ale dál měla, že bychom měli dál se trvat, tak ona ta otázka není na místě, jestli jo nebo ne, ale jste teda pro unii? Nebo proč držíte tu vlajku? Jako, no, to je taková message celkem, která nejde úplně... No já mu já jsem teda míň pro evropské jako tady... Ale vy držíte tu evropskou vlajku. Protože vlastně já nemám problém s tou ideologií, který ten petiční stánek jakoby zastává, ale vadí mi to, jak to prezentujou, takže jakoby
tady mám takhle evropskou vlajku, se kterou já Evropskou unii mám rád. Mně se to líbí, že evropské národy pospolu, jenom kdyby nebyla tak progresivní a netahala jsem ty migranty a věci, které vlastně tu evropskou identitu kazí v podstatě. Takže já mám Evropskou unii rád, ale kdyby se do toho Evropského parlamentu volili lepší lidé. Chápu. Děkuju. A vy? Teda vy zase tu vlajku naopak jako já nemáte? Já ji držím, já ji mám rád. Jo. Jako pro mě...